Dobrý den, sledujete deník regionální televize TVS z jihovýchodní Moravy. Investice do sociální sféry jsou jednou z priorit Zlínského kraje. V následujících letech vznikne několik nových pobytových zařízení. Ty starší se dočkají renovací. Memoriál Jiřího Vrbovského už podruhé uctil památku bývalého kyjovského sprintera. Na tratích 60, 100 a 200 metrů se představilo na 50 závodníků z Moravy i Slovenska. Město Valašské Meziříčí každoročně investuje do rekonstrukcí škol částku od 40 do 50 milionů korun. Letos se velké rekonstrukce dočkala nejstarší 112letá základní škola Masarykova. Jako každým rokem, tak i letos se pracuje ve školách na různých opravách a rekonstrukcích. Jedna z největších investic probíhá v těchto dnech na základní škole Masarykova. Za město se snažíme každoročně do rekonstrukce a nových vybavení škol pouštět tak 40-50 milionů. I letos je tomu tak a největší investice je právě tady na základní škole Masarykova, je to 11 milionů. Základní škola Masarykova je nejstarší školou ve Valašském Meziříčí, 112 let už má a dlouhé roky se tady neinvestovalo. My jsme se rozhodli nyní školu výrazně podpořit a dovybavit, čili tady se celý starý pavilon, stará budova rekonstruuje plus k tomu i nové družiny. Vzhledem k velkému rozsahu prací se s rekonstrukcí muselo začít už před prázdninami. V půlce května jsme začali přebudovávat staré družiny do nového kabátu. No a okamžitě s odpískáním začátku startu prázdnin jsme se pustili do odborných učeben ve staré budově a do toalet, které jsou umístěny taktéž v této části komplexu a do sborovny, protože paní učitelky za posledních 20 let pro sebe nedostali vůbec nic, tak jsem jim to chtěl udělat radost taktéž a poděkovat za jejich práci. Ve třídách probíhaly práce od podlahy až po strop. Se dělala komplet elektrika, dostali jsme také zadosti učinění v dotažení teplé vody do tříd, takže se překopávala i voda, a kde to šlo, tak i podlahové krytiny a omítky, takže vesměs ale stavební práce tak, aby ta třída byla hezká a konkurenceschopná vůči jiným školám. Do projektu byla zahrnuta i potřeba instalace akustických pohltivých panelů. No a protože jsme chtěli, aby teda, když už tam ty panely musí být, tak abychom spojili příjemné s užitečným, tak jsme si společně s kolegyníkami navrhli fotografický potisk, kterým jsme nějak tematicky všechny ty akustické panely sladili. Jednak, aby to mělo společný jmenovatel, společný prvek, to znamená příroda, ale zároveň, aby nám to malinko ty třídy jako odlišil a specifikoval každou třídu jinak. Vy taky teďka makáte na zahradě, jenom tak jakože ve svém volném čase, dalo by se říct, co vzniká tam? No ve svém volném čase ne, víceméně to dělám v pracovní době. Akorát, že v jináčím pracovním úboru, ale s drahým kolegou učitelem, se školníkem a s jedním tatínkem já jsem si už v průběhu konce školního roku připravil materiál od mých kamarádů na stavbu přístřešku. No a jelikož od začátku května až do konce června, začátku září je celé to místo hodně exponováno na slunci, tak děti se tam na celém to ploše nemají kam skovat, tak jsem si nechal od kamarádů zkreslit takový jako přístřešek, který teďka s kolegy a přáteli budujeme. Start nového školního roku tak bude na základní škole Masarykova plný překvapení nejen pro děti, ale i učitele. Nepříznivé životní situace mohou potkat kohokoliv. Zlínský kraj na to pamatuje a aktivně podporuje sociální služby. Důkazem jsou plánované stavební investice, které směřují například do nové komunitní služby v Hulíně nebo na opravy domova pro seniory v Nezdenicích. Radní Zlínského kraje schválili finanční podporu několika stavebním projektům, které mají zlepšit život klientů a zaměstnanců v sociálních službách. Připravovaným velkým dílem bude domov pro seniory v Hovězí, kdybychom chtěli jít cestou Design and Build. To znamená, že budeme poptávat jednoho dodavatele, který nám připraví projektovou dokumentaci, inženýrskou činnost a kompletní stavbu. Kraj se zaměří také na modernizaci stávajících zařízení. Velké rekonstrukce čekají 2 kuchyně v domovech pro seniory na Burešově a v Nezdenicích. V obou případech se bude řešit také nedostatečná kapacita elektrické sítě. V Nezdenicích postaví také nový evakuační výtah a kotelnu. Ve Valašském Meziříčí se lidé dočkají nové služby. Velkou a významnou akcí bude
spuštění odlehčovací pobytové služby pro organizaci Zlínského kraje Centrum Ačko, která bude otevřena ve Valašském Meziříčí. Budova je hotová, teď probíhá dovybavení interiéru a měli bychom otvírat od příštího roku. Velmi významnou novinkou bude vznik Centra duševního zdraví pro děti a mladistvé v Otrokovicích. Půjde o ambulantní službu, která tu dlouhodobě chybí. Kraj na projektu spolupracuje s městem Otrokovice a služba by se mohla spustit během 1 až 2 let. Některé projekty, které jsou velké, tak jsou dlouhodobě Zlínským krajem jako připravované, ať už je to třeba domov pro seniory v Hovězí, kdy víme o tom, že tento projekt se tam chystá řadu let, takže teď je na nás, abychom připravili projekt a začali realizovat. Končíme vlastně v Liptále velkou stavbu, po 10 letech velké zařízení ve Zlínském kraji pro asi 58 klientů. Kraj myslí i na menší úpravy, které sice nejsou tak finančně náročné, ale jejich přínos pro klienty je obrovský. Mezi takové investice patří například nové parkoviště v domově pro seniory v Rožnově pod Radhoštěm nebo úprava zahrad v domově pro osoby se zdravotním postižením ve Valašském Meziříčí. 3krát za rok osadní výbor místní části Milokošť přichystá pro své obyvatele příležitost se společně setkat a užít si příjemný program. Na začátku srpna se tradičně obyvatelé mohou pobavit u tenisových kurtů v ulici Na Hrázi. Každoročně je druhá sobota v srpnu v Milokošti věnovaná zábavě a především dětem. Místní osadní výbor pořádá Milokoštský den, kterému zatím vždy přeje až moc dobré počasí. Každý rok vždycky máme jako horko na Milokoštský den a začínáme ve 14 hodin, tudíž některé děti jsou ještě na koupališti, tak přichází až po té 5. 6. hodině, takže doufáme, že na kouzelníka dneska bude plno a že to děti stihnou. Tropické teploty byly zřejmě důvodem, že opravdu velký zájem byl o stanoviště dobrovolných hasičů, kteří pro příchozí připravili ledovou sprchu. Kromě toho si příchozí mohli prohlédnout jejich techniku a vybavení, podobně jako na stanovišti městské policie. Pořadatelé toho však pro příchozí nachystali mnohem víc. Objednali jsme nafukovací atrakci, která je vlastně, není to klasický skákací hrad, ale je to prolézačka se skluzavkou, což si myslím, že ty děti hodně zaujme. A od 2:30 jsou tady nachystány pro děti atrakce za sladké odměny. Je to obohacené o to, že ve spolupráci s Veselským kulturním centrem máme tady i kouzelníka dneska a samozřejmě klasicky večerní taneční zábavu. O kulturní vyžití se v Milokošti stará spolek Milokošťata, který tu během roku pravidelně pořádá ještě pálení čarodějnic a dušičkový lampionový průvod. Letos v létě tu mohli místní navíc strávit i pěkný večer s cymbálovou muzikou. Osadní výbor se pak stará o provozní záležitosti a infrastrukturu v této veselské místní části. Osadní výbor se snaží vesměs, aby všechno bylo v pořádku v Milokošti. Teď jsme spravovali zvonici v dědině, která bude do konce prázdnin dokončena a dále budeme pokračovat prostě opravami místních cest a chodníků a tak dále. Milokoštský den zakončilo v 17 hodin vystoupení kouzelníka, po kterém při taneční zábavě převzalo režii duo J a F, které bavilo příchozí až do pozdních nočních hodin. Nádvoří Nového kláštera v Napajedlích bylo o víkendu plné tance a zpěvu, a to díky jubilejnímu 25. ročníku moravských chodníčků. Hudebníci, tanečníci i diváci společně vytvořili atmosféru, díky které zůstávají tradice živé. Moravské chodníčky už po 25. potvrdili, že jsou akcí, která spojuje generace a udržuje bohatou lidovou tradici stále živou. Přestože krásné počasí hrálo pořadatelům do karet, hlavním lákadlem byl samozřejmě pestrý program. Ten na 2 dny oživil areál Nového kláštera v Napajedlích a zahřál nejen fyzicky, ale také psychicky každého folkloristu. Folklor pro mě znamená prakticky celý můj život. Jsem v tom vychovaná, dalo mi to kamarády a takovou druhou rodinu, takže je to pro mě taková jako neodmyslitelná část života a vlastně mě. Myslím si, že je to tady velice takové přátelské, není to veliký festival, je to menší, skromné, přátelské, máme tady hezky, počasí nám skoro vždycky vyjde, takže já si myslím, že určitě do Napajedel cesta vede. 25. setkání souborů 3 národopisných oblastí Slovácka, Valašska a Hané se letos podařilo splnit. Přijeli všichni zástupci ze všech těchto oblastí. Program začal už v pátek setkáním ženských a mužských pěveckých sborů. Téma bylo zpívání o muzikantech a hudebních nástrojích.
Vinohradech. V rámci tohoto večera jsme představili veřejnosti nový cymbál, který město s klubem kultury zakoupili pro soubor. Sobotní den začíná v 16 hodin. Jako první vidíte za mnou vystupovat soubor Pozdní sběr, který letos nás reprezentoval na pedalský folklor i na festivalu ve Strážnici. Hned po něm vystoupí dětský soubor Radovánek místní, pak se předvedou chlapci z Radovanu. Mezi dalšími vystupujícími byl například folklorní soubor Cifra a Omladinka. Valašsko zastoupil soubor Jasenka a Vizoviánek a Hanou soubor Bezměrováček. Během dne se mohli lidé pobavit focením v tematickém fotokoutku nebo projít bosonohým chodníčkem. Za oba dny se na pódiu vystřídalo asi 300 vystupujících. Hudba, zpěv, tajemná skříň a zlá čarodějnice. Zní to jako špatná pohádka? To v žádném případě, vlastně právě naopak. Řeč je o kytarovém kempu, který hostila Uherskobrodská základní škola pod Vinohrady. Necelé 40 malých kytaristů minulý týden docházeli do základní školy pod Vinohrady. I když usedali do lavic, nečekali je žádné testy nebo úmorné učení. Škola totiž hostila oblíbený kytarový kemp, který už po 14. přivítal pokročilé kytaristy i úplné začátečníky. Máme tady nejenom kytaristy, ale i ty, kteří mají rádi hudbu. A máme vlastně tady děti, které chtějí hrát na kytaru, ale zatím ještě se do výuky nepřihlásili, ale už svoji kytaru si pořídili. No a na tomto kytarovém kempu zkouší, jak jim to půjde a seznamují se s prvními základními akordy. Mezi dětmi se našlo nemálo kempových stálic. Výzva pro vedoucí je tedy jasná. Přichystat pro ně hromadu zábavy. Tu zajišťuje celotáborová hra, která se letos nechala inspirovat knihami a filmy ze ságy Letopisy Narnie. Dneska budou objevovat část lesa, kde budou bojovat se svými takovými nepřáteli, které by měli získat na svoji stranu, tak aby dokázali potom pátek, poslední den, porazit zlou královnu. Kromě bojovek ale děti pilně procvičovaly i hru na kytary. O tom přece jen celý kemp byl. Každoročně je v tom navíc podporuje hudební host. Tím letošním byl Honza Černovský z kapely Horizont. V minulosti táborníky navštívili Michal Horák, Štěpán Urban nebo Honza Grebík. Děti si zkrátka kytarový kemp opět užívali plnými doušky. Mně se nejvíc líbí tamto stříkání a ještě téma Narnie. A že jsme prostě lvy, že mám takový plíšáka dole velkého, našeho družinového. Mně se nejvíc líbí na táboře, že hrajeme super hry. Mě baví nejvíc taky ty aktivity venkovní a tak. Hra na kytaru a určité témata i třeba z minulých let. Mně se líbí celotáborové hry a hra na kytaru. Mně se líbí asi všechno. Rozšířit možnosti závodění pro sprintery a zároveň uctít památku kyjovského sprintera se loni rozhodli činovníci atletického klubu Kyjov. Kyjovský stadion tak letos hostil druhý ročník memoriálu Jiřího Vrbovského. Na tratích 60, 100 a 200 metrů se mohla v pátek 8. srpna utkat asi 50 závodníků, většinou z Jihomoravského kraje. Přijeli ale i závodníci ze Slovenska. Ve 3 věkových kategoriích změřili své síly běžci a běžkyně, kteří se zaměřují na rychlostní disciplíny a nemají tolik závodních příležitostí jako vytrvalci. Sprinteři mají menší prostor na závodění než ti, co běhají další tratě, protože ty mají vlastně tu sérii těch závodů, co vlastně mají hodoňáci a tam můžou jezdit každý týden skoro na závody. Jo. Tady ti sprinteři vlastně to nemají, to jsou většinou okresní přebor, krajský přebor, nemají takový prostor na to závodění, než jak ty, co běhají ty další tratě. Memoriál nejen rozšířil portfolio podniků pro sprintery, ale především připomněl památku kyjovského sprintera Jiřího Vrbovského. Závod je jednorázová záležitost. Běžci si z něj neodnáší body do žádné celorepublikové série. Ti nejlepší získávají věcné ceny. Vítězové mužské a ženské kategorie také finanční odměnu. Navzdory velikosti podniku je obsazení startovní listiny kvalitní a závody si postupně budují popularitu. Překvapilo nás to, letos i loni se přihlásil z Vítkovic, který tady vlastně zaběhl, už můžu říct, že traťový rekord, ale nakonec letos nepřijel, i když se přihlásil. A běhají tady pak krásný časy, takže si myslím, že kyjovský stadion takové časy jako ještě nezažil. Momentálně je memoriál Jiřího Vrbovského jediný závodní podnik kyjovského atletického klubu. Ten se po covidovém útlumu opět pomalu zvedá a buduje novou členskou základnu. My máme přes 50 svěřenců, na závodech jich tady máme, myslím, kolem 10, ale
My jsme teďka dostali takovou injekci ve formě nových trenérů, kteří nás trošku z té poklidné vody jako vytahujou a začíná se ta atletika zvedat. Kyjovští svěřenci si v poměřování svých schopností nevedli špatně, když se většinou drželi těsně za stupni vítězů. Nejlepšího výsledku dosáhl Adam Čech v žákovské kategorii. Ten ve sprinterském trojboji získal 1701 bodů a obsadil tak celkově 3. místo. Dnešní deník televize TVS je u konce. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou u dalších čerstvých zpráv zítra.